Je to kytara, v tomto případě to bude španělská kytara, už teda nebude opředena nebo ovinuta strunami, které jsou vytvořeny ze střev zvířat teda, ale jsou to normální nylonové umělé struny, tak já bych poprosil přivítat Matěje Faktora a Violku Tlačilovou, kteří nám zahrají píseň Karla Svobody s textem pana Fischera Stín katedrál. A musím vám říci, že 4. května s touto písní na krajském kole soutěžní přehlídky kytarové hry Mezlivy získali s touto písní tyto dva mladí kytaristé první místo. Tak přejím, ať se jim to podaří opět tak jako Mezlivy. A nechme se unášet hudbou. Thank you.
děkujeme mladým klavíristům. Myslíte si to? Myslíte si, děti, že si to zasloužili? Je to koncert, my si to myslíme taky a udělá nám obrovskou radost. Teď nám přijde zase další neobvyklý nástroj, ale vy si ho s jedním můžete trošku splít. Co myslíte si, že je to za nástroj? Není to harmonika? Někdo to tady řekl možná? Řekni to. Harfa to taky není, ale je to herigonka, perfektní, krásný. Takže my teďka si řekneme něco o tomto nástroji. Je to teda nástroj podobný akordeonu, jak knoflíkovému, tak s klaviaturou. Tento nástroj ale tvoří zvuk malinko jiným způsobem. Jitka nám dříve zahraje a pak nám k tomu něco poví. Viděli jste, že jsem hýbala prstama? Nehýbala. Jo, a smáčknu nějaký klapky. A když odevírám měch, tak to hraje tón, a když zavírám, tak to hraje úplně něco jiného. To u akordeonu takhle nebývá. Takže heligonka vlastně na otevírání měchu hraje jiný tóny, než na zavírání měchu. A potom heligonka se jmenuje proto, že tady mám takzvané heligony, vidíte takový ty trumpetky, to jsou velký basy a hraje basový tóny. Ale bohužel tahle se moc nehraje, já vám zkusím zahrát nějaké basové tóny. A jde to tady z těch trumpetek. A zase máčknu knoflíček a když otevřu měch, tak to hraje jiný tón, než když ho zavírám. Takže na heligonku se hraje úplně jinak, než na akordeon vlastně. A podobně zní i bandoneon. To potom uvidíte takovej krásný kusočtvercový akordeon, až bude hrát Andrejka Žulcová na akordeon, tak na projekci uvidíte bandoneon, tak to je podobný způsob hraní jako na heligonku. A já vám teďka jsem se naučila písničku, jestli ji schválně poznáte. Jo? Jestli se mi povede teda. Lepšího akord nebo lepší akordeonistku než mě heligonistu Matouši představí. Takže přivítejme Andrejku Šulcovou, která je ze 6. ročníku akordeonové třídy paní učitelky Lenky Slaninové. Zahraje píseň nebo skladbu Bulharskou suitu. A na Andrejku musím prozradit, že před pár dny, by se dalo říci, byla výborně oceněná na mezinárodní akordeonové soutěži v Ostravě a získala tam 2. místo. Takže tleskáme jí a vítáme jí. Andrejko, poroz. Thank you.
Tak děti, a vidíte, tohle je Astor Piazzolla, který hraje na bandoneon, a předtím tam byl ten bandoneon, jak jsem vám o něm říkala. Tak a nyní uslyšíme solovou kytaru, část Pavana z renesanční svity od Štěpána Raka, na kterou nám zahraje Romana Čadová. A já vás upozorním taky na projekci, která potom za Romankou, až bude hrát, půjde. Bude tam takový vysmátý pán, a to je právě ten skladatel, pan Štěpán Rak. A na posledním obrázku bude pan Rak držet takovou modrou kytaru. A ta kytara je, představte si, z mramoru. Takže se pak na to můžete podívat, je krásná kytara, ale teď už uslyšíte Pavanu v podání Romany Čadové. Předtím zmiňované zlivské kytaře získala druhou cenu. Opravdu pan Štěpán Rak je skladatel pro nástroj kytary velmi zajímavý a složitý a je vidět, že se s tím Romanka poprala opravdu dobře. Teď je mou milou povinností zde přivítat zástupce literárně dramatického oboru a nezbývá nic jiného, než přivítat pana magistra umění Jiřího Reska, a on vás zřejmě zapojí interaktivně do nějakého vystoupení právě jeho žáků šesti. Dobrý den. Literárně dramatický obor sebou přináší kromě divadelních vystoupení i různé tréninky. A jeden trénink je trénink improvizace, čili jednání z patra hned bez přípravy, protože se vám to hodí v životě v nějakých životních situacích, ať radostných nebo složitých. A my vám jeden takový trénink ukážeme, trošku vás do toho zapojíme. Tak já vám představuji ročník literárně dramatického oboru, který se zúčastní tohoto improvizačního tréninku. Hra se jmenuje Pyramida a oni budou postupně do toho vstupovat a vrstvit tam nějaké situace, tak jako ta pyramida roste nahoru. Já bych na začátek od vás potřeboval, jestli byste jim nabídli nějaké místo, prostředí, jestli někdo by věděl. No, prosím. Park, výborně. Ještě někdo můžete něco nabídnout? Ano, tam vzadu.
poušť. A ještě do třetice, dáme se někdo hlasí. A tamhle? Prales. Takže máme park, poušť a prales. První hráč bude v tomto prostředí, on si vybere jedno z těch tří, to poznáte. Já to v určitou chvíli stopnu a druhý hráč do toho vstupuje a musí to změnit to prostředí a tu situaci úplně někam jinam. To poznáte a postupně tam budou takhle vstupovat všichni a pak zase budou všichni odcházet a bude to zase padat do těch prostředí zpátky. Třeba se to nepovede, ale je to trénink, tak uvidíme. Tak já rozdělím čísla, s jakými budou vstupovat do těch situací. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A hráč číslo 1, uvidíte, které z těch tří navržených prostředí míst si vybral. Prosím, už můžeš. Stop. A nyní přichází hráč číslo 2 a z té pozice, které ustrnula hráčka číslo 1, to změní na nějakou úplně jinou. Můžeš. Situace. Hele, ty jsi nejlepší sprinter. Připravy, pozor, start. Ale prosím, to bylo. To se ti jako nelíbilo? Ne. A jak to má pročit? Stop. Opouštíme lehkoatletický trénink a hráč číslo 3 nám musí tu situaci změnit zase někam jinam. Ale říkali jsme pol, takže šup k sobě. Jak se drž polka? No normálně drž, ne? Takhle? Já, super. No a obraz, super. A stop. A uvidíme, na jaké nové místo nás dovede hráč číslo 4, prosím. Prosím vás, neviděli jste, jaké moje ponožky jsou takový barevný, takový čtverečkovaný, takový... Ponožky? Je tady, haha. Stop! Krásné ponožky, ale hráčka číslo 5 nám musí změnit místo zase někam jinam. Krásná socha, ale hráčka číslo 6 nám to opět změní někam jinam. Stop, já to zastavím a teď jsme na vrcholu té pyramidy a oni postupně, ty hráči, jak tam do toho vstupovali, tak zase musí odcházet zpátky, musí si proto najít už sami důvod a vždycky to spadne do toho místa pod tím. Tak prosím, paní učitelka si najde důvod k odchodu. Tak a padá nám to zpátky do místa s housenkou. Já nevím, tak jako ji nezvím. Tady máš tu housenku. A já nevím, to není ona. To není ona? Ne. Ale jakože ne. No, mami. Ježíš. Co jsou? Mně začíná kroužek za 5 minut. Ale nevím, že čau. Tak čau. Čau. A spadli jsme do prostředí hledání ponožek. Stop, já to na chvilku zastavím a zeptám se dětí, jestli víte, v kterém místě se to teď bude nacházet, ano? Tancování, skvělý, takže prosím, Polka. Raz, tam. No, ale tak jako, to je, říkáte, Polka. No tak já nevím. Ale já se na to můžu děkat. A jsme na lehkoatletickém tréninku. Ale ty věd, jo. No, může mít hlavně dobrý ten stát. Tak doufáš, prosím. Život, to, že se prostě no. Prudce odrazíš. Prosím, běž. A trenér je pryč a my jsme zpátky v parku. Třeba se Pindě najde. Pindě! Pindě, kde jsi? Ježíš, tam jsi to podkem, mě! Ano, a děkujeme. Tím ten trénink skončil. Thank you.
děkujeme, stačí. My se loučíme, klidně přijďte mezi nás do základní umělecké školy se na tento obor poptat. A myslím, že nás nyní bude následovat píseň společná všech. Je to tak, Jožin z Bažin. Yeah.
Já se omlouvám, děti, za malý zdržení, protože jsem někam zatoulil mikrofon, který mluví, tento v něm došla baterie. Takže děkujeme moc vám za to, že jste přišli, byli jste úplně báječné publikum. Je vidět, že vás paní učitelky skvěle vychovávají, naučili vás se chovat na takovýchto vystoupeních. Doufejme, nebo doufám, že jste si odtud odnesli to, o čem jsem povídal, a to je, že umění má dělat lidi šťastný. Byli jste dneska šťastní? Tak je to moc krásné, zatleskejte si teďka vy a utíkejte domů na oběd. Děkujeme za Zuzce Voň, mějte se krásně.